Tak lidi, zdravím další díl hru Zaklínač 1. No a budeme pokračovat v úkolu Lidé a nestvůry. No a v tomhle úkolu jde vlastně o to, že velebný pán chce zjistit, odkud se vlastně ta bestie vzala. No a chce to vlastně zjistit tak, že pošle nás, no a my to zjistíme za něj. Jo, celý on. No ok, každopádně v tomhletom domě nejvíc vlastně má podezření, že s tím má něco společného tady tahle ta místní čarodějnice, která se vlastně nachází v tomhletom domě a... Oh, bolí mě břicho, ta prokletá čarodějnice. Vypadá to, že velebný pán není jediný, kdo tuhletu čarodějnici nemá moc v oblibě, takže jdeme asi tam. Tak, a tadyhle už je. Zaklínač, vítám tě. Co se mu stalo? Spousta zákazníků to tu na mě zkouší. Myslí si, že jsem děvka, jenže já jsem čarodějka. Budu si to pamatovat. Ale neboj, nejsem úplně zlá. I hříšnice se může polepšit. Ty jsi mě zachránil, viď? No, pomáhal jsem při tom. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Čekáš, až přijdou tví příbuzní? Ne, moje rodina už nežije. To je mi líto, hochu. Sotva jsem je znal. Co chceš? Odkud ta bestie přišla? A co s tím mám co dělat já? Co pak se čarodějky nevyznají v magii? Jo, jenže s touhle potvorou ti nepomůžu, ale znám někoho, kdo by mohl. Koho? Alvin, ten malý kluk, je silné médium a věštec. Když mu dám určitý lektvar, poví nám všecko, co ví. Neublíží mu to. Neboj, přines mi lístky z bílé myrty, co roste za vesnicí, a dostaneš odpověď na své otázky. A jestli o kytkách nic nevíš, můžu ti prodat tuhle knížku. OK, pro sbírání bylinek musíš kliknout na keřík či rostlinu. No dobře, každopádně tady ještě pro sbírání bylinek musíš mít schopnost bylinkářství ze skupiny inteligence a danou rostlinu znát. Znalosti lze získat z knih, většina bylince také... Jo, OK, každopádně... Není náhodou ta schopnost, že by ta schopnost byla tady jenom deník. Jo, jasný, tohle je to, dárky, blablabla, informace, ale já jsem chtěl, počkat úkoly, není to tadyhle, počkat, je to kurňa, ne, tadyhle to nebude, rejstřík, ingredience, tadyhle je nějaký, ne, tohle to nepotřebujeme, že jo, ale hej, projedeme to, ať to aspoň nemáme ty křičníky, tak, vlaštovičník, tak, výuka, tohle nepotřebujeme, besiář, ne, a kurňa, kde to bylo, tak, co máme, musí čarodějnici přinést, 5 dávek o květní lístku bílé, jo, super, myrty. Každopádně ona říkala, že by nám teda mohla prodat ještě to, že by nám mohla prodat ještě nějaký ten, ještě nějakou knihu o těch bylinkách, takže se ještě podíváme. Ok, tadyhle nic není, jsem se jenom něco kontroloval, ale vypadá to, že to tu nebude. Tak a jestli se podíváme tohleto o polních rostlinách, to bude, to si děláš prdel, to vážně stojí dvě... No, ok, sereme na to stejně prodat tady, co tu máme, za kus? To je dost málo a stejně by nám to nevyšlo, i kdybychom poprodávali úplně všechno, takže sereme na to. A tadyhle nic není, že jo, loutka, co mají vlastně tady z té staré truhle? Úvod do magie, ne, tohle to nepotřebujeme, no dobře, každopádně, kde nás teda teďka cesta vede, he? Cesta nás vede tamhle, akorát, že, no uvidíme, ok, půjdeme prostě jednoduše tam, kde nás cesta vede a uvidíme teda, co najdeme na tom bodě a teďka bychom teda měli najít, že jo, ty rostliny, co nám vlastně ona to, co nám, nebo prostě jednoduše ty ingredience, co bychom měli dostat na to, aby jsme mohli teda ten lektvar udělat. Jenže problém je v tom, že do prdele já nemám žádnou tu knížku o těch rostlinách, takže je pravděpodobně ani nemůžu sbírat. To je ten největší problém, ho? Tak, tady, to je hnedka tadyhle, že jo? Tak. Bylinkář, tady je bylinkář, ok, takže tadyhle
Tadyhle za ním potřebujeme, že jo, pravděpodobně. No tak bylinkáři, prodej mi. Já už jsem to zapomněl. Nemohu se dostat se zbožím do města a přitom tam mám ženu a děti. No to mě poser. Vizimské brány jsou kvůli moru zavřené. Pro obchod není nic horšího než epidemie. Holt, musíme čekat. Většina nemocných již zemřela. Pořád ale ještě řádí bestie a bandité. Můžu se tě na něco zeptat? Co je? Ta blablabla, co víš o bestii? Asi se ho poptáme, že jo? Pověz mi něco o tom moru a tak dále. Asi se ho poptáme na ty věci. Je to nějaký druh černého moru. Raději se vyhýbám všem, kteří jen trochu vypadají nemocně. Ty se nebojíš? Jsem vůči infekci imunní. Děda tvrdil to samé. A ty vředy, že prý byly jen obyčejné nežity. Budíš mu země lehká. Co je? Co víš o bestii? Slyšel jsem, že o ní mluvili jako o přízraku. Vždycky se z ničeho nic objeví a vraždí ty, co mají špatné svědomí. Zajímavé. U královských úředníků by ta potvora měla hody. Slouží jí ještě další duchové v podobě ohařů. Zeptám se místních. Co je? Jsou v podhradí nějací bandité. To si piš. Říkají si domobrada a vybírají úplatky. A možná se tu objevila i nějaká sekta z Vizimy. Nosí ti lidé znak salamandra? Nevím, nepotkal jsem je, ale vlevný pán to bude vědět. Zeptám se ho. Co je? No, když se ho zeptáme, ale my potřebujeme nějakou blbost, že jo, akorát já už sakra nevím, co to bylo. Kurňa, dobře, tadyhle je nějaký deník. Okvětní lístky, nějaký bílý mis, jo, ok, takže, no, tadyhle to nepotřebujeme ten deník, já potřebuju ty lístky, které by měly být, co to sakra, bílé, jo, tohle to je ono, ok, takže tohleto, počkat, kolik, 5? Myslím, že 5, že jo, no, to je jedno, to stejně není nějak extra, o, kurňa, dobře, možná se to trošičku prodraží, a to by mělo být všechno, že jo, co vlastně my potřebujeme, počkat, kde to kurňa, natrhaná mitra, už se můžu vrátit k čarodějnici, jo, takže tohle bylo docela easy, ok, co sakra na tom bylo vlastně, co by na tom bylo těžkýho, že jo, jenom prostě jenom, že si pokecat s bylinkářem, aby jsme ho jak nedasrali, i když to jsme právě pro mě ani nemuseli dělat s ním kecat a prostě jenom, že říkat, jak nás sere to, že mu nejdou obchody a tak dále, ale no to je jedno, každopádně, máme to, co potřebujeme, teď už nás ten bylinkář nemusí zajímat, já vím, je to hnusný, ale prostě jednoduše ne, už nás nezajímá a teďka půjdeme za tou čarodějnicí a aha, to je hnedka tadyhle. No to je jedno, každopádně řekneme, že už máme ty hovadiny. Tak, tady je Alvin a tadyhle je ona. Dobře, takže můžeme jí říct rovnou, už to máme, velební pán, blablabla, nebíral jsem ty lístky. Zkusíme ještě, no, dáme radši tohleto, protože ona by se mohla nasrat. Výborně, můžu připravit lektvar. Jak se dělá? Prozradím ti recept, když mi odpřísáhneš, že ho živé duši neprozradíš. Přísahám. Smíchej 2 unce kadaverinu s lístky myrty. Dozadu vyslov své jméno, 3x se otoč doleva, plivni do ohně a znovu lektvar zamíchej. To je pěkně složité. To jsem si mohla myslet. Tak já to udělám sama. Zbohem. Tak jo, příprava teda chvilku potrvá, takže ona to jde vážně. Počkat, já jsem myslel, že jdeš připravovat ten lektvar, hm? Jak to, že si tu ležíš? Vrak se později, tak to jdi do prdele. Tak jo, potřebujeme teda teďka, asi nic z toho neuděláme, že jo, takže já chci asi změnit aspoň tenhle ten pohled tady teďka, na nějakou tu dobu. A chci teďka vlastně si nějakýho počet do inventáře. Jsou úkoly, si asi vezmeme nějaký jiný úkol, tady salamandří ocas a blablabla. Po jiné práci, ok, takže bereme ten salamandří ocas, uvidíme, co to je, pěkně daleko to je, takže
Prostě jednoduše si chviličku zaběháme a to znamená, že si přepneme do tady tohohle módu a neběžím do prdele, naopak, ne, dobře, běžím dobře, takže snad to bude v pohodě. No a prostě jednoduše vezmeme teďka jinou práci, protože paní čarodějnice říká, že připravuje lektvar, přitom tam chrápe na posteli, což ty vole, to je výmluva jako prase. A ještě tak neopatrná výmluva, když přímo před vašima očima si prostě jednoduše lehne a jde chrápat, to je vážně úžasný, no to je jedno. To asi, s tím se teďka nebudeme zabývat, no a prostě jednoduše půjdeme plnit náš další úkol. Tak, půjdeme hnedka rychle úplně někde tam dozadu, aby se to načetlo. Co to? No to je jedno. Tak, hezky tu proklikáme, ať Geralta zmatem. Takže vůbec nebude vědět, kde má běžet. Tak, jo, chci tady, ne, my potřebujeme, tadyhle potřebuju, nebo ne? Počkejte, sakra potřebuju. To je otázka, zkusíme to tadyhle vzít, ale nejsem si jistý. Vypadá to, že běžíme správně, tak jo, to je super. Takže prostě jednoduše půjdeme po tady týhletý cestě a za chvilku tam jsme, no. Každopádně díky moc za vaši podporu téhle série na mém kanálu, prostě to vážím a jo, budu rád teda, když si budete užívat tuhle sérii naplno. Doufám, že vás baví a kdybyste chtěli, tak můžete podpořit lajkem či odběrem a chápete, hodně to potěší a slouží to jako motivace k dalším takovýmhle videím. Takže asi tak a teďka už se teda jdeme věnovat úkolu, který je přímo někde tadyhle, takže my chceme počkat do prdele tadyhle. Tak, akorát nevím, co teď mám udělat, protože jsem se nepřečetl, co v tom úkolu máme udělat, takže tadyhle je velebný pán, co má v komodě, podíváme se jen tak ze strany. A zase to stejný sračky, co měla vlastně ta čarodějnice, to je vlastně úplně jedno. Oni tu vždycky nemají nic cenného, co by se nám hodilo, každopádně měl bych poradit super, ok, takže jdeme s ním promluvit a poradíme se o té věci. Tak, mluv rychle, on vždycky řekne. Mluv rychle. Hledám muže, kteří nosí broš ve tvaru salamandra. To není moudré. Proč? S takovými není radno se zaplétat, pokud na onen svět už nespěcháš. Vypadám na někoho, kdo se bojí. Už dřív se tady jeden zaklínač ukázal. Taky na hubu silný vypadal. A vidíš ho tady snad? Ne, protože utekl. Já nemám ve zvyku utíkat. Neposmívej se, salamandře zaklínači. Celá ves se jich bojí a má důvod. Pamatuj, musíš přesvědčit nejenom mě, ale i místní lid. Co pro tebe můžu udělat já? Já si přeji, abys zničil bestii. Pokud chceš přesvědčit ostatní, měl by ses obrátit na Oda, Mikula a Harena. Uvidíme, jak si poradíš s jejich problémy. Odo, Mikul a Haren, to jsou nějaký místní starší. Všichni je znají a uznávají. Odo je bohatý, Haren je kupec a Mikul strážný. Získej si jejich důvěru a získáš si důvěru vesnice. Uvidíme. Počkej, nebudou ti věřit, pokud nebudou mít důkaz, že tě posílám. Vezmi si tenhle prsten věčného ohně. Tak, přitažení, jo, pečetního prstenu, pozice na symbolu postavy, aktivuješ dialogovou akci. Pečetního prstenu. Při rozhovoru je ukážeš kliknutím na ikonu. Jo, ok, takže jo, když mi nebudou, jo, jasný, ok, už přesně vím, k čemu to slouží, takže úkol aktualizován, můžeme vypadnout z hůru na cestu a budeme doufat, že se nic neposere, to je asi celý. Žádný jiný moudro mě nenapadá, když to sakra ani není moudro, no to je jedno, prostě jenom, že budeme pokračovat v úkolu. A jak se tu vede ta cesta, počkat, my jsme tadyhle. Jo, to povede nějaká cestička určitě, tadyhle nějaká cestička do té prdele, kde to, no, prostě tam, kde je ten úkol, že jo. Takže, tadyhle nějaký ohniště, tohle potřebovat rozhodně nebudeme, vstup do nové oblasti, rybářská osada. Tady by mohli být někde topivci, že jo, no to je jedno. Tak, Zoltán je tady, no výborně, rád bych pokecal, ale co to tu vidím? Počka, to je Zoltán. My ti ukážeme. Učím tě jinak zpívat.
No tak to sakra ne, to budeme pomoct. Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholíme mu plnou hous, co je ti do toho? Radši o to vypadni. Bratříčkuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho proměněnce. Řekli jste si o to. Tak jo, no a je tu boj, takže jdeme tě rozsekat, ty svině. Tak jo, ty to schytáš první, protože jsi na mě otevřel hubu, no a vy ostatní to schytáte prostě jednoduše tak, jak mi půjdete do rány. Tak jo, výborně, na tebe teda budu používat tyhle ty silnější útoky, protože ty vypadá, že by se mohl dělat problémy, protože, o kurňa, počkat. Díky, že jsi to vyřídil s těma psama. Moment, Geralte, to jsi ty? Fuj, do psí mateři. Stalo se něco, nevypadáš nejlíp, zranili tě. Typický zaklínač, chcípne si, oživne, 5 let ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli sada co nestalo. Kdo jsi? Jsi ožralý, lebo co? Hen to jsem já, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde jsi byl celou tu dobu? To nemůžu říct. Neboj se, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvětlovat nemusíš. Prostě tě rád vidím. Nerozumíš tomu, ztratil jsem paměť. Pamatuji si jen pár posledních týdnů. Víš co, Geralte? Napijem se jako za starých časů. Vypadá, že tě něco žere. Moj kámoš sa tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som sa. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a haverkáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí, že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Aha. Nejsem tu vítaný. Říká se, že zamor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Musím jít. Promluvíme si později. Tak, takže potkali jsme svého starého kamaráda Zoltana, což jsem teda ráda, i když Geralt si nic nepamatuje, ale to je teď tak jedno. Každopádně, jo, my potřebujeme tadyhle, že jo, snad. A jdeme přesvědčit, máme spíš prostě jednoduše, jdeme si pokecat, je tu někdo? Jo, super, tadyhle. Tak, výborně. Vítám tě. Co jsi zač? Haren Brock, obchodník a zprostředkovatel. Co tě k nám přivádí, zaklínači? To záleží na tom, co můžeš nabídnout. Posílá tě velebný pán? Samozřejmě. Čím to bude, že ti nevěřím ani půl slova? Počkat, cože, musíš mít navlečený prsten. Jak se sakra mám navléknout? Počkat, promiň se později. Hodíme tady tohleto a kurně, jak se ho navleču do prdele. Inventář je tu někde ten zasraný a tadyhle, ok. Tak jo, super, teďka je navlečený, posílá ti velebný pás, samozřejmě. Symbol věčného ohně. To ti musel dát velebný pán. Posílá mě velebný. Údajně potřebuješ pomoc zaklínače. To jo. V noci vylézají z vody nemrtví a od vody táhne taková zima, že jde mráz po zádech. Pomoz mi, pane. Dobře ti zaplatím. Pomůžu ti za 200 orénů, ale navíc mi povíš něco o salamandře. Slyšel jsem, že hledáš salamandru, čili že hledáš potíže. No co, je to tvůj problém. Domluveno. Zatracení nemrtví. Děsí mi zákazníky a ničí mi bedny. Zrovna tohle je cenná zásilka pro zvláštního zákazníka. Kdeže najdu ty utopence? Jak kde? Na břehu, ne? Posetmění vylézají z vody. Aha. Zaklínači.
S čím Všechno možné, ale doba je zlá. Tak nemám moc. Ukaž, co máš. Tak, jen se podíváme, co má za zboží, protože ukaž mi zboží, jak se to... O kurňa, no vypadá to, že poškození minus 20... Jo, jasný, šance na kritický. Tohle bychom si docela mohli vzít, že jo, já to hodím... Jo, já to můžu hodit tamhle, ale kolik to sakra... Nakupní se na 200, to se zase posral, ne? Kde kurňa bere ty ceny? Počkat, co je, jaký je tohleto poškození? A tady jedno, teďka nic nepotřebujeme. Teďka asi půjdeme pryč, jo? A mělo by nám to teda snad ukázat, kde máme pokračovat dál, nebo ne? Tady jsou nějací žebráci, kurňa, jak to sakra mám udělat, jo? Já se s ním ještě promluvím, jestli mi neřekne něco víc, ale jestli ne, tak je to v prdeli, počká, tak zaklínači, lava, ne, kurňa, kde že najdu tyto, počká, já jsem asi neposlouchal. Na břehu, ne? Jo, posetný vylezaj z vody, ok, dobře, tak jo. Teďka, počkej, já bych se mohl zameditovat, že jo, přímo do toho se změní, to by bylo docela dobrý. Takže já se tu zamedituju, hezky do blablabla. Počkej, to mě portlo hnedka tady k tomuhle krbu, ok. Tak, meditovat do půlnoci, to bude v pohodě, tak jo, hezky si tu zameditujeme, vylezeme ven. A na břehu už by na nás měli čekat nasraní topivci. Které bych asi pravděpodobně měl zkosit, že jo. Tak jo, vstaň. Ty už jdeš spát, jo, no, přece jenom je půlnoc, ok. A my jdeme do práce, Geralte, a sejmeme tu pár topivců, jestli teda budou, o, výborně, nebo spíš utopenců, že jo. Tak, vezmeme si teda, počkej, co my teďka máme ale udělat, he? Tak, musím pozabít utopence, kteří se v noci objevují na břehu řeky. Ok, takže to bude ono, to budou oni. Takže jdeme na vás, vy svině. Tak jo, to bychom mohli dát na C-čko, že jo? Jo, možná na C-čko to bude, jo, to bude dost dobrý na C-čko, takže jdeme rozsekat ještě tebe. Tak, protože ten skupinovej, na tohle se hodí spíš ten skupinovej, že jo? I když, možná, ale no tak, počkat, hodíme tohleto. Tak, když tady tenhle ten taky není od věci, tak je výborně, tebe už dorazíme teďka, tak jak to vypadá s váma, ha? Tak, vypadá to, že přece jenom budete proti mě pořád něco mít, takže vás budu muset rozsekat, tak a tadyhle je další teda, no kolik to sakra ještě vyleze, ha? Tak. A poslední úder, o výborně, tak ještě tadyhle je teda jeden utopenec. Což nevím, jestli je poslední, ale kdesli je, tak je to dobrý pro nás. Tak, výborně. Tak, co teďka, mělo by to být všechno, nebo ne? Já se to ještě jak podívám kolem té řeky, jestli ještě nějaký zasraný bastard nevyleze, ale vypadá to, že je to mrtvý. Je to tu prostě jednoduše vyčištěný, takže já si myslím, že bychom mohli jít říct, že prostě jsme to, že jsme toto. Tak, pobereme si tu ty věci. A kurňa, dobře, není to úplně všechno. Ještě tu jsou nějací ti idioti. Oh, no, musíme vylíst, tak výborně, hezky. Hezky vylezte na břeh, vysráči, nebuďte v té vodě, protože to je vaše prostředí, ok? Tam by se měl dobře nebojovalo, tak výborně. Tak, tadyhle je teda další, byl ještě někdo za mnou, nejsem si jistý. To se hnedka rozvíme, jestli na nás někdo zaútočí, nebo jestli někdo bude za náma, do prdele. Tak jsem se vážně lekl. Teď jsem se vážně lekl tady tohle topivce, do prdele, dobrý jumpscare. Tak jo. Ba. Úkol, jo, dobrý, tohle by mělo být, takže to je všechno. Kedmil Hafkaran. Buď zdrav. Nuanduane esse varten. Nás nezastrašíš, zaklínači. Kde je Harrenbrok? Slíbil nám nějakou havekářskou specialitu. Klid. Harn se o tobě nezmínil. Pronásledoval jsem utopence. Vartletnan, ty nejsi Ein Seidhe, ale nejsi ani žádný špinavý Doan. Nejsi náš nepřítel, takže nám vydej své zbraně a můžeš odejít v míru. Zboží patří Harrenovi, je mi líto Ein Seidhe, ale nesahej na ty bedny. Poslouchej pozorně, Vaktern. Náš oddíl čítá 20 elfů. Naše bratry sužuje nákaza a hlad. V těchto bednách je jídlo, léky a zbraně. My je potřebujeme, ale nemůžeme se u vizimských hradeb ukazovat každý den. Chápu, kam míříš. No, my nemáme na výběr.
ale ty ano. Lituju, pracuju pro Harena. Havekářské speciality musíš hledat jinde. To chceš zemřít pro ty nenažrané doany? Vždyť k ním nepatříš. To je jedno. Nesahej na ty bedny. Zabijeme tě a hned potom Harena. Jako varování pro všechny zrádce z Parle. Nenávidím vás. Kurňa. No dobře, tohle to není úplně dobrý, takže jo, budeme muset proti ním bojovat, i když do prdele tohle to bude těsný. No jo, bohužel, budeme muset rozsekat. Tak, výborně, tohle byl jeden akorát. Usekl bys on ti gule, ale musel bys jich najprv mať. Tak, budeme teda doufat, že je tu porazíme, protože tenhle ten vypadá a kurňa ten šíp, ty šípy vážně s tou luku mě tak serou, takže budeme se muset uhýbat a sejmou tady tohle chcípáka, protože ten nám vždycky bere tolik těch životů, že jo. Tak jo, no tak, počkat, cože, je to ještě někdo? A kurňa, ještě někdo tamhle. Ach, to není dobrý, tohle rozhodně není dobrý, tak jo, vezmeme asi první tady tohle, protože ten nám dělá pravděpodobně, no tak, prdele, počkat, zkusíme ho, ne, kurňa, tohle to nepůjde, ne, ani tyhle ty údery nejdou, vážně, počkat, jak tyhle ty půjdou, o, tyhle ty půjdou, ty půjdeš rychle, tak jo, ještě si teda vezmeme posledního, který čeká na smrt, takže to je tady tenhle ten, no a končíš. Tak jo, a teďka se teda vrátíme. No a řekne mu, co se stalo a tak dále a... To už bude asi vše k téhle epizodě. Jdeš něco koupit? Promluv si s Brogem. Zmizni. Co to bylo? Kurňa. No dobře, počkat, jak to vypadá tadyhle, ha? Sakra, no ok, takže asi pravděpodobně vypadneme pryč, jo? Tak, a jak to teda vypadá, kde se máme teďka dostat, ha? No, vypadá to, že, počkat, můžu projít? Tak, výborně. My chceme, počkat, co máme teďka udělat? Jo, jasný, já jsem spletl jenom budovu, to je celý. Tak jo, tadyhle to je, já jsem si říkal, proč tam oni jsou, no, že by ho zabili, ale ne, dobrý, je tadyhle. Zaklínači. Pozabíjel jsem utopence a potkal jsem přitom elfy. Elfy? Jaké elfy? Žádné elfy neznám. Čekali na tebe. Co jsou zač? To jsou skojatel, veverky. Mladí nelidé bojující za svobodu. Mohli by mě za to pověsit, ale jestli mě udáš, pověsí tě taky. O to se postarám. Budu mlčet. Když je to tak nebezpečné, proč s nimi obchoduješ? Musím si nějak vydělávat na živobytí. Tak či tak úkol jsem splnil. Takže je mé zboží v bezpečí? Podcenil jsem tě, zaklínači. A jen tak mimochodem, co ti elfové? Trošku jsme se nepohodli. Je po nich. Zabil jsi je? Určitě mi chtěli pobrat zboží, takže přijdou další. No co, svedeme to na utopence. To je tvoje věc. Zaplať mi a pověz mi o salamandře. Salamandra vybírá od vesničanů poplatky. A kdo nezaplatí, propadne hrdlem, nebo ho navštíví červený kohout. A tvé peníze jsou tady. Kde je najdu? Zeptej se velebníčka. Co se mě týče, nevadilo by mi, kdybys je vyřídil. Můj přítel hledá trpaslíka Huga od Skojatel. Poptám se. Možná se mi podaří zjistit, co se s ním stalo. No, každopádně to už bude pro tenhle díl tak vše, protože už jsme přece jenom přetáhli přes těch 30 minut, což by se mi stávat nemělo, ale prostě jenom už je... jsem nepoučitelný. Každopádně jo, to už teda bude k téhle části tak vše, počkej, my jsme nezabili všechny, úkol nesplněn, o kurňa, budeme muset vrátit prachy, no to je jedno, tady tohle posledního zabijem a nikdo na nic nepřijde. Takže jo, každopádně to už bude pro tenhle díl tak vše. Takže jestli vám tady tahle část líbila, tak budu moc rád, že dáte like. Popřípadě zrachat tady kanál na odběr, nějaký ten pěkný komentář řekni mě potěší. A jestli chcete, tak se můžete mrknout na moji facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejdůležitější info o následujících Elfy sérii a tak dále. Po názvu Vetoxovou Let's Play a to už teda bude k téhle části.
Takže ještě jednou teda, díky moc za vaši podporu jak u téhle série, tak u kterýkoliv jiný na mém kanále, a prostě ho vážím, a to už teda bude k téhle tý části. Takže ještě na závěr, zabijeme posledního topivce. A nebo spíš utopence, já tomu říkám furt topivci, tak výborně, a jdeme tě rozsekat. Takže mrtvej. Jak tam sakra hezky zel pod tu vodu. To prdele, to je jak kdyby bylo jeho rodný, no možná to je vlastně jednorodný bydliště, nebo no to je jedno. Každopádně to už bude kompletně vše. Tak lidi. Čaute!